to, ona ne to, já jsem to upřela, tam nic není. Co tam, Aničko, co to tam rabuješ? Pojďte na pořádek se tě. To je, proč myslíš, že to tam je prostě? Já byl chvíli květer, už jeho už nic z toho nebaví, jo? Jo, on už jede na šuplíky a na ty. Jo, tak dneska my jsme nešli z obchodu a já jsem hodil Aničce tu nakupní tašku, co jsme měli a ona to všechno vytahovala a to bylo. Jo, ahoj. A nejvíc se jí byla cibule, jak jí tak vzala a ty šlupky z toho, víš, a to bylo. Kuk! Netabáč. Já mu to kape po té, z toho lakce mu to teče. Pod ním bylo úplně jenom má louže, ne? Já jsem to doma tady vytíral. No, já jsem tady vytvala pro děcka. No, děla. Jsme vytvali nějak, viď? Já se ráda fotí, víš? A kde je něco dalšího, víš? Kde je něco ještě? Víš, to teď, no? Ahoj, ty chlape! Jo, to máme ještě kusit melounu. Anička už si pro něho asi nepřijde. Jak ho šula, ale já jí dávám taky drobečky, že ho mu se to úplně ztratilo. Anička! Já jsem to připravila pro všechny dětičky, víš, Jendo, nejenom pro tebe, si to s nich tak asi praskne. Ale to teď pěkně drží, Jendo. Jasný. Tata to nachystal? Ne, tata.